Kubová, je mi 26 let a pocházím z malého města plného folkloru a tradic na Uhersko-Radišsku jménem Hluk. V roce 2011 jsem úspěšně ukončila bakalářské studium všeobecné sestry na Slezské univerzitě v Opavě. Od té doby pracuji v Uhersko-Radišské nemocnici na oddělení dialýzy jako všeobecná sestra. Na mém povolání mě nejvíce baví práce s lidmi a také úsměv mých pacientů, který mě vždy zahřeje na srdci. Mezi mé koníčky patří sport, jako je běhání, brusle, kolo, dále také vaření, folklor a móda. Mým velkým koníčkem je cestování, ráda navštěvuji exotické země a mým největším snem je navštívit Bora Bora. Do této soutěže jsem se přihlásila, protože mám ráda výzvy a ráda bych získala nové přátele a zážitky. Proč bych tuto soutěž měla vyhrát právě já? Protože by to konečně vyhrála pořádná děvčata ze Slovácka.